asi se shodneme všichni, že to bylo příjemné překvapení. Příjemné překvapení, co nám předvedli IG, a my můžeme maximálně tak doufat, že zvládnou podobný výsledek ukázat i v dalším zápase. Esuba zřejmě svou cestu do finále nebude mít tak jednoduchou, jak si představovala. Možná mírně podcenila soupeře, možná jenom narazili na to, že mají nějakou slabinu, o které evidentně nevěděli. IG ale zvládli ukořistit alespoň jedno vítězství a to už jim nikdo neodpáře. Tak, no, tak se splnilo se, ale to, co jsem říkal na začátku předcházející hry, že je prostě potřeba nedat Esubě ten jeden velký moment. Tohle to bylo taky trošku nahoru a dolů, ale IG nakonec zvládli získat Brana Nášora, zvládli hrát dobře do svých win conditions a já jsem, hrozně by mě zajímalo, upřímně, za prvé, co si říká random, když hraje Orna samozřejmě, ale za druhé taky to, co by jim teďka řekl trenér, nebo jako já si to dovedu asi docela živě představit, že už Tomáš je taky nějakou dobu znám a ty ho znáš taky. Mm-hmm. Ještě hodně vypípaných slov. Třikrát díl a něco zoologické a asi by vyjmenoval vše možná různá zvířata. Co se ale změní třeba na draftu nebo na herním přístupu vůbec Esuby a herním projevu? Rozhodně se nezmění bany v první banovací fázi, protože zůstává Heimerdinger, Cassiopeia a Syndra. Chudák Lachtan. No, je ale hezký sledovat, že Lachtanovi je to úplně jedno. Je hezký sledovat, že mu je to bůř. Tak zabanujete Tom, tak si vezme Vlada. Zabanujete Vlada, tak si vezme třeba Orianu. Pořád je tam ten Viktor. Je tam třeba 7 nebo 8 piků, který hraje, jenomže Esuba má jenom 5 banů. Takže může 5 hrdinů zabanovat, jednoho vzít a Lachtanovi furt zbydou dva další, který můžou hrát. Nebo který může hrát, což evidentně tím pádem Esuba už asi pochopila, že nemá cenu jako kdyby vybanovat celý Lachtanův champion pool, ale prostě se zbavovat fakt těch hrdinů, proti kterým hrát nechtějí. Což hádám, že rozpoznávají jako tyhle ty tři, který zamanovali, tedy Heimerdinger, Cassiopeia a Syndra. Je otázka, jestli znovu půjdou i ty další dva bany na midline. Já bych si troufal tvrdit, že teďka už možná ne, no. Ale to bude asi záležet na pořadí, v jakém teďka budou draftit Esubáci, kteří berou Aphelia na first pick, tak aby Denny nebyl už tentokrát asi na něčem jako je Kalista. No a znovu přichází Miss Fortune a znovu přichází Maokai. Je to draft, který evidentně IG nechtějí dát z ruky, jinak IG pouští nebo byl jim sebrán jeden ban. Můžeme k tomu dostat IG ztráta banu za lead. Výbuchem Nexusu, podle mě, klasicky. Což je, jakoby, tak to je hodně nepříjemný v semifinále. Je to nepříjemný, protože hráči tohle dělají ve skrimech úplně normálně, že prostě to leavujou a tohle to není tím žádný problém, nebo třeba i v solo queue, byť teda já úplně nejsem fanoušek a nevím, jaký je důvod nepočkat 3 sekundy na to, než ti vybuchne Nexus, ale chápu, že když... Já ti to klidně vysvětlím, je to úplně jednoduchý. To není tvoje chyba, tak. Když vyhraješ, tak lívnutí před výbuchem Nexusu je jako když prostě pustíš mikrofon na zem. A když prohraješ, tak je to prásknutí dveřma a potom si tě někdo pošle do háje. No jasně. No, prostě jak kdyby vždycky to má svoje nějaký odůvodnění. Ale samozřejmě kompetitivně tohle hráči dělat nesmí. Je to v pravidlech, je to nařízený, moc dobře to ví, trestá se to po celou dobu ligy. A když to uděláš v semifinále, a už máš, myslím si, že první je warning. To znamená, že museli mít nějaký warning, už tohle pravidlo někdy museli porušit v průběhu ligy. A teď evidentně to udělali znovu, bohužel v semifinále, v nejdůležitějších zápasech, který v lize hrajou. A tady je vidět, že se to prostě nevyplácí, ne, to dělat v kompetitivu. Já si spíš myslím, že na to jako zapomínají, ale... No jasně, že na to zapomínají, to nedělají i přesto, že ví, že přijdou oba. Tak. No. Už jsme v té druhé banovací fázi. Opět ban na Vladimíra přichází ze strany Esuby. Mhm. No a je tam Leona. Je tam Miss Fortune Leona dvojice. Takže velmi, velmi zajímavá dvojice, která dokáže víceméně sebrat kill úplně kdekoliv a kdykoliv, když na to přijde. Ale zároveň není vlastně nic, co by ochránilo v tomhle případě dropa. Ten ale evidentně to nějak moc nepotřebuje, ať už Mafra hraje Nautila nebo cokoliv takového, co dává v podstatě jenom engage a crowd control, tak stejně najde způsob, jak být safe. Drop má zatím fantastickou sérii, je zatím jednoznačně MVPčkem týmu Inside Games. No a trošku se bojím na jednu stranu dvě mince, jo, nebo dvě strany mince. První je, Inside Games to fungovalo, chtějí hrát to, co jim fungovalo a chtějí to prostě zopakovat ten úspěch, protože je to jednoduchý a dej jim to. Druhá stránka mince je, vlastně nevíme, co se nám pořádně povedlo, tak to napikujeme plus minus stejně a budeme doufat, že se to zopakuje a to se bojím, že Esuba přečte.
Uvidíme, kde je pravda. Jediný, co víme, je, že Vladimír a tentokrát Oriana jsou v banu. A přichází Viktor. No a tady Viktor. Je ten Viktor, dokonce na blind pick. Upřímně... Ano, asi možná nechtěl Lachtan hrát Viktora proti Azirovi, protože teďka je Azir zabanovaný a Lachtan bere Viktora pro sebe, i přestože měl možnost pro něj jít v předcházející hře. Tak to je možná nějaké rozuzlení, nebo prostě chtěli mít ball delivery, tak vzali Orianu, teďka Oriana byla zabanovaná, je tady Viktor. Je to odpověď. Třeba je to i flex pick pro Inside Games, že by ho flexli na top lane. To je možné, určitě top laner, který hrál minulou sezonu, tak určitě hraje Viktora, protože to bylo strašně broken a pořád to dá asi piknout, vzít, pokud to má hodnotu flex picku. Takže tady je Gangplank pro Esobu, pro Robocopa. Úplná klasika. Tím pádem jsem zvědavý, co přijde na midlane. Není zabanovaná LeBlanc. Je tam Niko. Niko, která dostala nějaký ten buffík. To by mohlo fungovat docela dobře, obzvláště proti něčemu, jako je Viktor. Uvidíme, jestli nebude třeba problém Maokai, který udrží na místě. To si myslím, že by mohlo být malinko komplikovaný potom pro randoma hledat ty správný piky. Ještě pořád je možnost, že by to byla Niko bot a Nautilus midlane, ale to si nemyslím, že SO bude hrát. Jenom podotýkám, že Niko support byla docela populární v jednu chvíli. A že Nautilus na midlane taktéž. Ale samozřejmě ti čempové dostali nějaký změny. Niko teď dobře scaluje z ability poweru vorost líp, než tomu bylo v minulosti. A Nautilus naopak vorost hůř. Takže se dá předpokládat, že to bude midlane Niko support Nautilus, což je o něco standardní, víc standardní botlane. My teda budeme sledovat Maokaje nikoli v jungli, ale na topu. Do jungle si Kocourek bere Gravese. To znamená, že už vzdává takový to, já si tady vezmu kus větve a budu farmit v jungli, než to jejky lívne nebo prohraje. On bude dát na budku. Romčo, co si o tom myslíš? Dokáže Kocourek s agro junglerem přehrát jejkyho ve fairovém souboji? Ne, já si myslím, že ne. Ale může to zkusit. Já se spíš bojím toho Maokai na topu. Nevím, jestli to je úplně dobrý, ale tak se Sunfireou buffnutou třeba jo. Proti Robocopovi, protože to je v podstatě nekonečný scaling. Pro Gangplanka. Možná v kombinaci s Gravesem, že by jako hráli na topside, invadovali a tak, to je všechno, ale co by kdyby, tam se musí povést hodně věcí, aby ten pick fungoval. Obecně Graves prostě je hrdina, který potřebuje vyhrávat nějaký skirmishe v early game, ale potřebuje držet tempo. A tak je to prostě skvišák, kerýčko, jako jo, takže ale... když se Graves dostane behind, tak je to zlý, tak je to prostě bot na ten smokescreen, že jo? Ano, ale stejně se dostane na itemy. Někdy. Jak kdyby máš pořád ten záchranný point toho, i když nebudeš mít junglera v early game a bude k ničemu, že když se dostane na 4 nebo 5 itemů, tak prostě stejně je to bestie. Protože je to jeden z těch líp scalujících junglerů. Co si budem? Je to pořád carry. Jakože není to nejsilnější... Low economy to plane runo. Není to nejvíc úplně nejsilnější late game jungler ze všech, ale rozhodně je podle mě silnější než je třeba Lee Sin, že jo? Který je v late game fakt jenom kick a trochu damage. Ale Graves je schopný sám víš naflashovat na carry a dát mu IKáčko přes Q ultimate basic attack. Kromě toho, že má z nějakého důvodu hrozně šílený přirozený sustain a damage a armor a všechno. Hlavně tank mi připadá. Graves prostě připadá jako AD carry bruiser převlečený za tanka. Jo, jakože... Vrátil ty magic resistance zpátky. No, že máš pod... Ty prostě nic neděláš. Jak to vůbec funguje ta pasivka? On to dřív měl, že když dával basic a taky, tak dostával resistance armor. A teďka už nevím, jak to je. Že když skočíš dopředu... Zná k někomu. A je toho armoru a rezistencí hodně? No, když to uděláš několikrát, tak jich je dost. Já se jo, počkej, to se stakuje. Já myslím, že jo. Nebo minimálně starýmu Grisovi se to stakovalo. Ale to je... Okay. To je pravda, že to už je 5 let teda, ale... No, tak či onak. Pro late game je tam Aphelios. Pro late game je tam Gangplank. Niko je spíš mid... orientovaný champion s dominantní linkou, teď ji ale přidali scaling, nevím jak na tom bude v late game, ale myslím si, že kvůli relativně nízké mobilitě, nebo ona je rychlá dost, ale je předvídatelná a vlastně jediný engage pořádnej do fightu, který v pozdějších fázích má, tak je ultimate flash. A já si myslím, že tady by to úplně nedorovnalo to, co dokáže udělat v late game Viktor, Graves, Maokai.
Myslím si, že tahle trojice je hrozně děsivá. A tím pádem mluvíme o tom, že znovu ESUBA má sice jeden scalující pick na top lane a má dobře scalujícího marksmana, ale stejně se nechtí dostat do pozdějších fází, do těch teamfightů asi proti Inside Games. Ale uvidíme, možná se pletu, ono je to tak asi even už, tenhle ten moment není to tak hrozný jako předtím. Tak čeho na Kale mají junglera, se kterým můžou prostě vyhrát přes early a zrovna ten kill pressure na mid lane je obrovský. Jakože nevím, jestli Lachtan půjde pro cleanse nebo ne. Pokud bude hrát teleport a bude tím pádem věřit tomu, že prostě randomově vysidestepuje ty snary, tak pak hodně štěstí, protože je fakt to bude muset, zvládnout vysidestepovat, jinak si ho jejky vždycky najde. A Viktor, sám dobře víš, se nemá jak bránit proti tomu. Graves, pasivka na Ečku, jo? Když se dešne, dostane jeden stack, když se dešne k někomu, dostane dva. Maximum stacku je 8 a bonusový armor je 8, 11, 14, 17, 20 podle levelu Ečka. To znamená, že na max ranku, tak má 20 za každý jeden stack. Takže on dostane třeba 40 maximum armor. Maximum je 160. Kameru, ale teď jsem hodil jako epický facepalm. 160 na maximálním. Takže proto, když půl hodiny někoho kropí v teamfightu a přeskočí, tak mu nedám žádný damage, protože má třeba 100 rezistencí. No, nevím, jak je to s rezistencema, těch bude asi míň, a on je neměl dlouho ty rezistence, on dostal nerf a podle mě teďka mu je vraceli zpátky. Nějak. To je fakt hodně nesty tohleto, no. Nevadí. Já si asi budu muset někdy Graves se zahrát. Já jsem ho naposled hrál v sezóně 3, to ještě fungovalo tak, že Kvéčko byl prostě takový ten instant cast 3 projektilů a ultimátka prostě byl jenom takový. No prostě zhodil Kvé ult, to byl celý tvůj kit. A ono teďka už je to víc založený na teďka těch basic atakách. Teďka musíš dát autoatak ještě. Jo, a máš hlavně náboje, že jo, musíš přebíjet. Což jako je pravda, že když Graves potká enemy junglera, není problém zničí ho. Když Graves potká barona, není problém zničí ho. Ale kámo, když potkáš control wardu, tak prostě. To je nejhorší, když máš jeden náboj třeba a nemáš cooldowny. Tak jako ještě se tam přebíjíš dvakrát, že jo. No a... Dobrý, je to prostě výzva pro něj. Tak či onak, pojďme tady sledovat hlavně tu midlane, kde přichází, jak jsem říkal a koloval, teleport pro Lachtana. Random má Glacial Augment, Niko, to znamená, že by nemělo být zas tak těžký, trefit ten snare. A pokud se mu podaří trefit snare, když bude Jakey poblíž, je to jistý kill. Zvláštní draft od IG hlavně v tom, že BadPie se postupně přesunul z... vlastně úplně nejvíc carry championů, jako je Fiora, na středně carry champion, jako je Gnar, a teďka už jenom autofiluje s Maokajem, který ho mu dali do gangplanka. On ho chtěl hrát Kocourek a prostě pak se Kocourek rozhodl, že bude hrát Gravese a řekl BadPieovi, že bude hrát Maokaje. A to říkal něco jako ne, ale nikdo ho neslyšel. Do gangplanka. No, to je podle mě... A Robocop slow push mechanika na top lane. Tohle to doufám všichni znáte. Robocop nastavil vlnu minionů tak, aby se pušovali směrem k němu. Tohle je něco, co může dělat top lane v moment. Dobrá varda. Oni o něm ví. Robocop to backne, protože BadPie nešel tím dvojitým Včkem. Nicméně Kocourek tady bude, ona přijde vlnou minionů, já nevím, co přesně teď dělá. Tohle to přesně nemůže fungovat. A auto atakuje creepy. A teď mu pokazil linku. No, tohle je dost bad, jako no. Tohle je dost bad. A Varda to nestihne. Nemá náboje. Reloading! Takže aspoň takhle vytradí Robocopa, ten si to samozřejmě přes Corrupting Potion a přes Cookiesku a přes W prostě do jednu věc mi vysvětlete. BadPie nezačal Včkem? Když věděl, že dostane level 2 gang. Měl EQ? Měl. A to Qčko dal za sebe. Netrefil vůbec gangplanka. Protože když dostáváš level 2 gank, tak by dávalo smysl vzít si Twisted Advance. A tady, kdyby použil Twisted Advance, tak mají kill nebo minimálně flash. Robocop měl level 1, on nemohl mít pomeranč. Tím jo, pádem by se z toho nevyhotel. Já myslel Graves. Ne, BadPie. To nevím. BadPie. Dvojitý Včko, pokud by měl ten snare, kde úplně v pohodě. Teďka Jakey level 3 jde zabíjet Kocourka, je tam i Rufus. Kocourek s agresivním junglerem dostává počuně a First Blood s Red Buffem odevzdává Denimu. Naprostá tragédie. Nabídl si. Ze strany IG a jejich junglera. Kocourek si vzal agresivního junglera a to, že se to nevyplatí, se ukazuje už ve třetí minutě. Jeden gang spackanej, red buff odevzdaný pro enemy junglera a Graves, Graves, který se tak moc potřebuje z začátku dostat ahead, tak má level 2
nemá ani jeden buff a nějaký úspěšný gank je v nedohlednu. No, aby té tragédie nebylo málo, tak on potřebuje být napřed kvůli tomu, že má na top lane Maokai, který dává free farm Gangplankovi, doslova. Nemůže ho vůbec nějak ohrozit, navíc teď má proti sobě Fizzle linku, pokud je to tak, jak se myslím, na top lane. Mid lane taky je winning pro Esobu. Ještě dlouho, dlouho bude, protože Niko má super vlastnost, že může pushovat linku a zároveň harasovat tím skillshotama. Super. No to je. Konec konců to, co se snaží dělat i LeBlanc třeba přes dvojitý Včko. No jasně. Viktor to může taky, jenže Viktora ty spely stojí na začátku hrozně moc many a nedávají žádný damage a vlastně tu linku ani moc nepušujou, spíš mu tak jako kazej. No ale mohl by být úspěšný, Mafra šel do engage, ale neměl flash, takže ho to stojí život, nevím kdy přesně a jak použil ten flash, ale rozhodli se bojovat, když neměli ani flash, ani exhaust. A je to asi poprvé, co teďka esubácká botlane dává školu Mafrovi s dropem. A kdy Jenny teda, on to trošku spackal bych řekl, tak musel rychle panicky zmáčknout flash plans, ale ve výsledku si uvědomili, že to není vlastně tak špatný a ještě to zvládli otočit, takže dobrá práce hoši, zvládli jste to na jedničku. A jestli to od začátku byl záměr nebo ne, nám sice možná zůstane tajemství, ale výsledek je to jediné, co nás zajímá. IGčka budou možná muset zvážit nějaký recall už na midlane. Lachta nemá absolutně žádnou manu, jenom se tady rve s randomem o každého miniona. Podle mě Lachtanovi chybí prostě peníze. Chybí mu peníze a tím pádem ještě nechtěli jít do báze a to je bohužel má, hold má, ta Viktorova rada. Má? 1150. Neprohrává. Tohle je v pohodě pro ně. Ono počká si na kanon, pak dá teleport zpátky, je to v klidu. On potřebuje 1150 goldů na ten upgrade plus něco málo na control wardu nebo na potík nebo něco takového, nějakou drobnost. Jenom tak od cesty, něco takového, to spíš na benzín, to je po cestě domů, víš to. No jak kajíčko, když jedeme za světa, že jo? No jasně, přesně tak. Rip. Ale, no, takže tak. Rufus teďka zkouší nějaký all-in level up pro Leonu, ta používala už svoje dvojitý Včko, ale nakonec nebylo vůbec potřeba. Přídavný rezistence ani armor by tady moc teďka nepomohly. Eclipse se to jmenuje, tuším, pokud se nepletu. Kamafra dostane crowd control, je tam ale kocourek a teoreticky by to mohlo fungovat. Přichází jejky, je tam ale jeden level navíc i teleport, Mafra nemá skoro žádný životy, utíká tam, kde je Lee Sin, dává alespoň stun, ale nakonec umírá na Lee Sina. Nicméně objevuje se Bad Pie, ten dává účko a utíká pryč, dává účko ale v opačným směrem a chytá jenom Nautila. Bad Pie s minimem životu tady nemá co dělat, Robocop, který na portě sice nemá šestku, ale jsou zkrátka přečíslení. Jdou vpřed, Robocop bez životů, dává pomeranč, přežívá, Robocop se snaží využít co nejvíc basic ataku může. Neudělal vůbec nic, on flashnul a jenom odevzdal kill. Umírá i Marksman týmu IG a Inside Games jsou naprosto rozebráni v early game. Totální tragédie v jungli, totální tragédie pro supporta a nyní se k ním přidává jejich top laner. Já nevím, jestli kocourek chce. Víš, ono se říká, když třeba děláš projev pro větší část, pro větší počet lidí, takže hrozně důležitá první a poslední věta. Tak já bych byl hrozně nerad, kdyby si všichni pamatovali kocourkovo působení podle první a poslední hry. Zatím to tak vypadá, že to tak bude. Že jakoby master je a tenhle ten Graves. To by mě hrozně mrzelo, protože jinak to nebylo zas tak hrozný. Ale tohle... Druhá hra byla velmi dobrá a třetí stála za to, souhlasím. A je hrozná škoda, že... Já mám takový pocit, že kocourek si řekl po druhé hře a že přišel přesně takovej ten, jak to říct, I can do this! Já tomu říkám syndrom opilého závodníka, kdy vlastně si najednou prostě řidič jakýhokoliv favoritu řekne, to je v pohodě, já to Lambo dokážu předjet, protože mám pocit, že jsem mu v zatáčce málem ujel. A teď prostě najednou si hodí do sebe tři rumy a řekne si, to je v pohodě, já mu dám na držku. A jde prostě do toho. I když je evidentní, že možná fungovalo raději hrát s trochou pokory v tomhle hledisku. Mm-hmm. Nechci říct úplně, že kocourek vždycky, když pikne agresivního junglera, tak ho jejky přehraje. Ale teď se to děje. A děje se to fakt hodně. A je to způsobený tou extrémní agresivitou, kterou kocourek ze začátku zkusil. On prostě zkusil předjet jejkyho Ferrari ve svém favoritu. A dopadlo to zatím tak, že jejky má 3-0-2 a kocourek má 0-2. A já si úplně nemyslím, že byl důvod k tomu jít pro Gravese, když
ti tanky orientovaní jungleři pro kocourka prostě fungovali a ten Maokai nebyl vůbec špatný. Tak Kejky s dostaveným Variorem. Blbý. Na kohokoliv se podívá, kromě Leony na straně ING, tak ho skope do kuličky. Tak jak si říkal vlastně v první hře, nebo ve druhé, že Jejky všechny skope, tak to se teď přesně děje. Ale skopej kocourka a kocourek si za to fakt jako z velké části může sám. Je mi to líto, že to musím tak říct, ale sorry no. Je to tak, ani ten jungle pathing nebyl úplně moc chytrý. Ta top lane, upřímně podle mě ten level 2 gank na top lane měl být first blood. Já si zatím stojím. Kdyby Bad Pie vzal dvojitý Včko na tom levelu 1, tak si myslím, že seberou first blood. I s flashem. Kdyby prostě přišel Maokai Airlines, chytili by ho a on už by ho utáhl na tom red buffu. A viděli jsme, že i přesto, že vlastně doběhl Graves, skoro až pod enemy jungle a ještě utočil přes miniony, stejně dal asi za jednu čtvrtinu životu tomu Gangplankovi, jenom přes jeden basic attack. Protože to level 2 Graves s red buffem a to prostě bolí, ať se nám to líbí nebo ne. No ale to jsou prostě maličkosti, jenomže bohužel maličkosti dělají mistry. A teďka vidíme Esubu, jak dokáže z maličkosti vytěžit třeba first break goldy na top lane a získat 4000 gold lead do 10. minuty. No, takže Rift Herald, první věž dole, druhá věž bude minimálně na čtvrtinu životu. Tam přišel Viktor. A takže asi tam dá jenom Ečko na creepy. Když ne, on je vyzouněný, tam je Nautilus, to bude ještě dive na Bad Pie. Bad Pie zapíná ultimátku, ale podle mě na špatnou stranu. Dal ho na Rufuse, netrefená ultimátka, je tam... Oh my god, Bad Pie, South Plane na Jekyll. Ten kill tam přece jenom padá, bylo to těsný a Rufusem se taky IG berou dva killy a hlavně shutdown. Bohužel pro ně ten shutdown nemá Viktor. Znovu Lachtar bude muset boželit tyhle ty love. Sebere si aspoň goldy ze supporta a s tím se budou muset spokojit. Mezi tím, co kocourek má radost, že si aspoň může sfarmit mezi tím něco na midlane, protože byl dva levely. Dva levely za Jakim. Až teď, když sfarmil vlnu a půl na midlane, tak teprve je jenom jeden level behind. Ale naprosto tragický stav, ve kterém se nachází jungler IG. Bad Pie udělal velkou chybu, nemá Conqueror, takže to nemůže potrat tím shutdownem, který získal. Jo, hele, čistě statisticky, jak jsi správně řekl, Conqueror má okej 100% win rate zatím v naší lize, takže... Takže tak, no. To hrál Vinxen hrál Aftershock, ne, podle mě. Jo, to si myslím, že jo. Tak to by dávalo smysl, on nehrál proti Trundlovi, pokud se no, nepadl. To je zábavy. S jedním Maokajem v rukách dvou hráčů a s jedním Gravesem, no. A je, drop. No, drop, to by nemuselo být tak špatný. On o nich totiž ví, odpálil jim tu Bloomu a najednou Jakey utíká pryč. Každopádně Mafra má moc krátkej ten slunečník. A nenatáhl ho tak daleko, aby se dokázal přitáhnout na Jakeyho. Což je škoda. Tady možná mohli začít tím, že by Leona dala účko na oba dva. A přišel hnedka bullet time. A to by bylo docela nepříjemný. Tím, co kocourek se vádí neuvěřitelně dlouhý a nudný souboj s Vardou, což je vždycky jakový Gravesovo prokletí. No, tak Rufus dostává nějaký damage na cestu, IG si musí vyčistit tu vizi, kterou jim tam Esuba naházela. Musí využít co nejdřív Maokai pro odchyty. Prostě zalokovat jeden target, ideálně v tomhle případě třeba toho Lee Sina, který je pořád dost silnej. A nebo ideálně možná i tu Niko. Ta nemá vůbec ten asi ty boty. Toho crowd kontroluje tam spoustu. Takže ten asi ty boty vlastně stakují všichni hráči týmu Esuba. Stane se, že budou mít pak úplně všichni podle mě. O tak, proč ne, že jo? Leona, no, Maokai, i Viktor, ten bude dávat vlastně slow, implicitně už teď ho dává. Když má upgradeovaný W přes svůj item, tak dává každým spolu slow. Takže se hoděj, třeba teď. Přichází teleport, kocourek asi dostane slow z té kanon baráž, odpaluje se přes ultimátku, snaží se dostat pryč. Glacial Augment už nemá Ečko, dostává ten damage, nakonec musí do fleše. Je tady účko od Aphelia a hrozně pozdě kocourek flashuje. Flash měl přijít daleko dřív, rozhodl se si ho nechávat a stojí ho to znovu život. Rufus teďka dává knockup, drop nemá skoro žádnou manu, takže nemůže použít bullet time. Objevuje se tady ale Lachtan, ten vyzouní dvojici hráčů, nepoužívá tam ale ultimátku a má strach se přiblížit. To si myslím, že je škoda. Tady možná, Lachtan neměl účko a neměl ani manu. Všichni hráči týmu IG, ať sevřeli Esubu, jak krysy v pasti, ale neměli manu na to, aby je zabili. A kocourek znovu s mechanickým pochybením nechává flash jak žolíka do další hry a toho stálo život. No, tak. Drake,
A opět pokračujeme ve Snowball, trefený Dredgeline, mrtvý Lachtan. Mrtvej Lachtan. A mimo jiné i nejspíš Beppai. Ten nahání Rufuse, ale nemyslím si, že bude mít cooldowny na to, aby ho zabil. Háže po něm Vokurku, ale co zmůže jedna Vokurka. 10. kill pro Esubu, 4500 goldů lead. A tahle hra vypadá jako o dost dominantnější projev. Ze strany Esuby znovu drop, který nehraje vůbec zle. Lachtan taky nehraje vůbec zle, ale tentokrát úplně ostatní hráči nestačí na své soupeře. Danny má asi poprvé v téhle sérii docela dobrý herní projev. Má 3-1-3, dává solidní poškození, drží si farmu a tím pádem je tam ta vzrůstající tendence. Ono přece jenom moc her asi spolu ještě Danny a Rufus nestihli nahrát, takže očekáváme, že bude asi výrazný zlepšení, co se týče esubácké botlinky. Nebo předpokládáme a doufáme v to. Doufáme, no. Jako jinak by reálně CG by mohli být třeba i favoriti na vítěze. Jestli podle těch her, které Danny měl špatné, tak... Já bych chtěl říct, že pokud bychom hodnotili první tři hry esuby a hodnotili podle toho jejich výsledek, tahle hra je těžká, hrozně zkreslená tím jungle rozdílem teďka, který vytvořil Jakey, ale... Kdybychom vzali v potaz ty první tři hry a Lachtan je mrtvej, tak uvidíme, co vymyslí. Ještě vteřinku a pak to dopovím. Lachtan tancuje mezi keřema, dobrý Sonic Wave, skáče na něj Jakey, přichází tam stun, vykopává ho pryč, nějaký damage za randoma, Lachtan utíká, ale dostane kotvu od Rufuse a random si vezme kill. Chtěl jsem jenom říct, že pokud by Esuba hrála i příští týden ve finále, případně tak, jak hrála začátek téhleté série, zejména pak tu třetí hru, tak bych se vůbec nedivil tomu, kdyby se CG stali šampionem. Protože jejich herní projev se mi dneska líbil o něco málo víc, než ten Esuby. No. Což bych asi nečekal, že nikdy někdo řekne. Já taky ne, ale to botlane... Ale asi se mnou souhlasíš, jakože IG vypadali dneska nad očekávání a Esuba působí mírně pod očekávání. No, teďka se jim daří dobře, tak uvidíme. Teďka jo, teďka je to stomp zatím, ale... to je to jiný, pravda, no. Že za to ale Drop a Mafra ani Danny a Rufus tak úplně nemůžou, prostě... Kotlověk to trošku ztratil, co si budem povídat v early game. Asi to není ještě úplně ztracený, ale 5000 v 17. Mám takový pocit, dost že je. Hodně ztracený. Umírá po páté nebo po čtvrté, ani nevím po kolikáté a... zatím ten Gravespick je něco, co asi bude hráče IG budit ještě následujících 3 týdny pomočený posteli v noci, protože tohleto není úplně milý. Já si myslím, že Kocourek, jestli vlastně IG budou hrát pospolu nadále, tak Kocourek už asi mockrát Grave se pikovat nebude. To moc prostě nevychází. Představ si, že jsou třeba na bootcampu a hrajou tam spolu a Kocourek udělá takovouhle performance. Jakoby, nebo na stage ve Svitavách. Co by si pak asi hráči řekli? Je hrozně složitý. Bohužel, hele, tak se fokusnout to, jako na vítězství, že jo? To se bohužel stává, my zas nemůžeme tady na něj házet bahno celý večer. On zkusil něco asi riskantního, řekl si, že prostě let's go, je moje momentum, já chci být rozdílový hráč. No a bohužel se hold někdy eventuálně může stát, že ten rozdílový hráč budeš, ale pro špatnou stranu. A v tomhletom hledisku se to přesně stalo, takže... Veškerá úcta a respekt a je obdivuhodný ta odvaha, kterou měl. Bohužel, odvážní musí hodněkrát spadnout na hubu. A než to prostě vyjde a to se teďka děje. Nicméně, není všem dnům konec, rozdíl je sice 5000 goldů, ta hra vypadá naprosto tragicky pro IG. Ale ještě neskončili, ještě k tomu má drop a Lachtan co říct. A Beppai to taky nedává zadarmo. Jaký se teď pouští do Maokaje, který... Jako je hodně tanky, možná kdyby tam přišel Graves na pomoc, tak by si třeba s někým nějak zvládli poradit a tady je zbytek týmu IG. On se padá nějaký ten slow, ale pozice Esuby jsou neotřeseny. Mafra teďka vyhledává Rufuse, možná najde i Jakeyho. Vize by tam byla, ale Bluma ho dopraví do bezpečí. Tam pořád potřeba respektovat ten Twisted Advance, to znamená furt je třeba přemýšlet nad tím, kde se objeví Maokai. Komu dá dvojitý Včko a jestli ten člověk, co dostane dvojitý Včko, náhodou nezemře hnedka. Mafra se rozhodl zatím nepoužívat Aftershock, až teď teprve se mu procuje skrz ten stun, dává ještě ultimátku, forcuje stopoče, Kocourek tam zůstává sám a nejsem si jistý, jestli to takhle chce hrát, protože dostane snare a IKáčko, podle mě by tam jako být úplně neměl, no, ale nejsem doktor, jediný co vím je, že dva hráči jsou mrtví. No, Kocourková performance teda skutečně pokračuje ve stylu,
jeho úvodu do Hitpoint Masters teda. Bohužel, ale tady už není moc, co by se dalo vymýšlet. Prostě Esuba má absolutní kontrolu nad spodní částí mapy, tady mimochodem ta drop ještě zemře. Výborně, random. Naprosto výborně. Takže... To bylo skvěle zahráno. IG by buď museli stát ve vlastní fontáně a tam farmit ty vlny inhibitorových minionů, anebo hold se budou vytahovat, ale hrozí, že dostane engage od Esuby. A to se teď přesně stalo. Bohužel Kocourek kajtoval na špatnou stranu, ale jako stejně by zemřel, i kdyby kajtoval na tu druhou, takže už je to jedno. Oh my god. Mně je to hrozně líto. Já bych fakt se strašně přál, aby ten pick vyšel. Aby prostě tomu Jakey mu dal přes tu držku, když už se rozhodl, že s ním půjde na férovku 1v1 agro jungler versus agro jungler. A o to víc mě potom štve, že vlastně celý ten tým IG potom musí vlastně čelit tomu, že tady lítá turbo feedlej Lee Sin s full itemama v 7 minutě. Ale to je prostě hold něco s čím... Co IG podle mě museli odsouhlasit jako celek. Pikli toho Maokai, rozhodli se Maokai poslal na to, rozhodli se vzít Gravese a musel ten se problouba jako vážně, to už ale dělá schválně, ne? Já nevím, jestli má, jakoby... Jestli bychom měli tohleto ještě dál vysílat, protože to je přesně takový ten moment, kdy už si říkáš, že... Že už je mi ho spíš líto, ale... Mně je líto jeho spoluhráčů hlavně. To mě taky, teda ne. Tohleto ať se na mě nezlobí, pokud ty si ho tady... Teď si to byl ty ten hodnej, který ho tady jakoby obhajoval, jo? No já se snažím jako... Já mám rád jako odvážný lidi, obdivu. Jasný, já to chápu. Ale tohleto... Ale je jako kdyby tenká hranice mezi odvahou a mezi šílenstvím. Tohle bylo fakt blbý, no. Tohle jakoby... A přitom, jakoby stačilo vzít Maokai do jungle a... A doufat, že to vyfarmíš, no. A nechat hrát Defy, který hraje skvěle. Ještě tentokrát přežil, Jakey dostane nějaký damage, nakonec kotvu chytá Dredgeline i s ultimátkou, chytá Lachtan, který stihne flashnout, dostane nějaký damage od Aphelia, který je hrozně feedlej. Mafra se rozhodl, že tam položí život za svýho midlanera, obdivuhodné a šlechetné, ale to nevyřeší problém s pushující Esubou na topside. Dobíjá Batfy, Kocourek tam přišel hodit dva spely, ale bojím se, že nemá prostě damage, aby cokoliv udělal. Hituje navíc Rufuse jako ten target, který dostává damage, dostává přes držku a totální outplay od Jakeyho. Naprosto totální outplay. Tady není co řešit. Random a Jakey si řekli, že už to dneska prostě hrát nechtějí a jdu to finishnout. Jenny ještě vyčistí ten zbytek a najednou všechny ty věci, které jsme opěvovali, jsou v té poslední hře prostě zlomený. Kocourek, který většinu série hrál prostě docela dobře, tak najednou nám ukazuje performance hodnou prostě... Aramu v železné 3. Na druhé straně Jenny, který... Přiznejme si, dostával těžký outclass od dropa, tak nemá vůbec špatnou hru. Zvládá nacházet ty killy, získali 2v2 kill, asi poprvé za celou sérii. Všechno je najednou úplně jinak, než tomu bylo v těch předchozích hrách a bohužel je to všechno ve prospěch Esuby. No, přemýšlím, co k tomu ještě jakoby přiříct, dodat něco hezkého. Esuba samozřejmě... Ano, chválíme teda Dennyho, že se podařilo jejich botlane dostat do nějakého rozumného stavu. Naopak je na něm je teďka 700 goldová bounty, obrovská. To znamená 1000 goldů za jeho shutdown, který kdyby IG získali, tak třeba pro Viktora by se mohli ještě nějakým způsobem dostat zpátky do hry. No, to je tak ale jako jediné, co k tomu se ještě dá pomalu říct. Když Esuba získá Barona, tak... Viktor nebude moci dělat ten nekonečný wave clear, který má ve svém kitu. Mm-hmm. Který může zdržovat hru. A pak prostě Esuba buď divene, protože má Niko a Lee Sina, jsou čempové, kteří jsou k tomu určení. A nebo bude siegeovat na všech linkách, protože taky může. Esuba může dělat úplně všechno, protože všichni čempové jsou silnější. Tak či onak. Esuba, jak říkáš, 10 000 goldů lead, 3 draci, oni můžou prostě jenom jít rundown midem a zkusit to ukončit. Pro Inside Games by tohle mělo znamenat pustit klidně inhibitory, když na to přijde. A jenom spolíhat na to, že Lachtan vyscaluje a že drop pak najde nějakou miracle ultimátku. A poslal bych Kocourka chcípnout k Baronovi, ať zkusí vyžrat, asi, jakože whatever, nemáš to ztratit. No, ale on se tam asi ani nedostane, ono prostě chytí hnedka
Má tam Leonu, ale on si šel nakoupit. To není dobrý moment jít na nákup, kámo. Soupeř dává barona a on si fakt šel nakoupit. Každopádně teďka Esuba zkusí asi nějaký engage, je tam Glacial Augment, stále drží toho barona. Graves už dobíhá, on to možná stihne. Nestihne. Ne, on ještě se zastavil a ničí vardy. Kámo, utíkej. Utíkej za svým týmem, oni tě potřebujou. A on dostává IKáčko tady v keři ještě dřív, než tam doběhne. Jeden basica tak schází, dojde tam random, ten ještě dostává nějaký damage, kocourek šel pro outplay. Solidní damage do něj ještě hodil. Kdyby nebyl tak moc behind, možná by to i vyšlo, ale tady už se random předvádí se svou ultimátkou a strefeným kvéčkem. Bedpy sice sebere jeden kill, ale projevila se gold advantage a taky nesynchro. IG vypadali, že zvládnou tady možná uhrát nějaký fight, ale nebyli pospolu, dva hráči byli úplně vzadu, jedna ve jedničku tam vlastně hrál kocourek s randomem, nevyšlo mu to ani náhodou a obávám se, že z tohohle SUBA prostě vykouzlí finish. No, asi ano, 4 sekundy zbývají do Graveset, 3 sekundy do Leony, teďka už se oba dva těhle hráči respawnují. Ale podle mě SUBA prostě jenom zmlátí Nexus, tady už není mnoho, co mohou udělat a my teda známe dva finalisty Hitpoint Masters pro letošní ročník. Je to SUBA a je to tým Cybergaming. A taky víme, kdo si zahraje o třetí místo, čímž vlastně asi začneme a pogratulujeme Inside Games i tak k velmi solidnímu výkonu. Víceméně dostali se do semifinále, probojovali se docela daleko. Asi dál, než, nevím jestli, než oni očekávali, ale než většina lidí, co sledovala ligu, očekávala. Ten lineup nebyl pro nás nějak extrémně fantastický zpočátku, ale myslím, že ukázali minimálně nějaký obrovský potenciál, který jako tým mají. A ještě bude zajímavý sledovat asi souboj o třetí místo proti Sampy, protože tam mají ještě jednu šanci ukázat, že třeba jsou lepším týmem než je Sampy. Což by mohlo náš pohled na ně ještě o něco zvednout a taky mimo jiné, jim to zajistí slot pro další sezónu v lize, což by pro Inside Games jako organizaci mohlo být klíčové. To by byly Inside Games, někdy dobří, někdy horší, ale předvedli skvělou show a my jsme rádi, že získali alespoň ten jeden zápas a nenechali se 3-0 klepnout, to je vždycky takové to, co zahřeje u srdíčka. Co nás ale zajímá samozřejmě nejvíc jsou vítězové a to jsou Cybergaming, jak si správně říkal, a eSuba. To budou naši finalisti a dva celky, které nás budou reprezentovat v zahraničí. We'll be right back.